Dobrý den, vítám vás na webináři Rizika v realizaci investičních projektů. Já bych se tedy úvodem představila, jmenuji se Zuzana Jirkovcová, jsem aftercare manažerkou ve společnosti Innovation. Znamená to, že mám na starosti projekty od fáze, kdy jsou schváleny poskytovatelem dotace. Možná přejdeme na další slide. Tady je obsah prezentace. Během dnešního webináře vás seznámím, jednak na úvod představím naši společnost Innovation a dále se budeme zabývat tím, co vlastně všechno jsou povinnosti žadatelů a příjemců dotací v operačním programu Podnikání a inovace. A zaměříme se na rizika, které při realizaci projektu vznikají a nakonec, nebo dále se budeme zabývat doporučeními, jak v těchto rizikových oblastech postupovat a jak tyto oblasti řešit. Na úvod bych pro vás měla pár otázek, a to především, jaká jsou vaše očekávání od tohoto webináře. Poprosím vás, abyste mi psali vaše připomínky a postřehy do chatu. Určitě také, když budete mít v průběhu webináře nějaké dotazy, tak je tam uveďte a já vám na ně budu reagovat. Vždycky buď v nějakých blocích, kdy se budu zabývat nějakými vašimi podněty, a případně i v průběhu, když to bude v souvislosti s tím, o čem budu mluvit. Také bych se vás chtěla zeptat, jestli už máte zkušenosti s realizací projektu v OPPI, jestli tedy nějaký projekt realizujete, předpokládám, že ano, že to je důvod toho, proč jste se na náš webinář přihlásili. Takže já počkám, jestli budu mít nějaké reakce od vás nejdříve, a když tak se vrhnu dále v prezentaci. Jaká tedy jsou vaše očekávání od toho webináře a primárně tedy, jestli máte zkušenosti s realizací projektů. Tak, společnost Innovation působí na trhu dotačního poradenství od roku 2007, takže vlastně od začátku tohoto programovacího období, které se chýlí ke konci, a jsme specializovaní na oblast OPPI, kterou administruje agentura CzechInvest a má na starosti Ministerstvo průmyslu a obchodu. Naší takovou hlavní oblastí, ve které se specializujeme, jsou projekty do výzkumu, vývoje a inovací a ICT a strategické služby, takže taková nová odvětví. Máme v gesci více než 200 projektů v hodnotě přes 10 miliard korun a snažíme se, aby jsme měli v našem týmu kvalitní specialisty, z jejichž velká část pochází i z agentury CzechInvest, takže má s realizací projektu zkušenosti i z té strany toho poskytovatele dotace. Naši zaměstnanci také mají zkušenosti s hodnotitelskými komisemi, kde působí a působí i v dalších orgánech ve veřejné správě. Naší takovou specializací je to, že máme jednotlivá oddělení, která se věnují určitým dotačním problematikám. To znamená, že máme zvláštní oddělení, kde se projekty generují a připravují. Dále máme oddělení aftercare, ve kterém působím já. To je tedy oddělení, které má na starosti realizaci již schválených projektů a administraci a vlastně provedení toho žadatele až k zdárnému ukončení projektu. Dále máme speciální oddělení na realizaci výběrových řízení, a to jak podle pravidel pro výběr dodavatelů, která jsou závazná pro žadatele v operačním programu Podnikání a inovace, tak podle zákona o veřejných zakázkách. Můžeme říct, že naše úspěšnost podaných žádostí o dotaci je 95%, to znamená, že 95% podaných projektů je schváleno, takže je vidět, že máme zkušenosti s tím, jak projekty kvalitně realizovat. Ještě takovým bonusem pro klienty je to, že vlastně máme pojištění odpovědnosti za škody, to znamená v případě jakýchkoliv chyb, které jsou z naší strany, máme kryto plnění od pojišťovny až do výše 100 milionů korun.
Na tomhletom slajdu máme přehled dotačních programů, které jsou administrovány z operačního programu Podnikání a inovace. A červeně jsou vyznačeny ty programy, které vlastně jsou předmětem tohoto našeho webináře. Jsou to projekty, které jsou investiční takzvaně, to znamená, že dotace jde na investiční náklady. Jsou to programy rozvoj, ICT a strategické služby, ICT v podnicích, ekoenergie, inovace, potenciál, prosperita, školící střediska a nemovitosti. Jsou to oblasti, které se významně podílejí na čerpání prostředků operačním programu Podnikání a inovace. Dohromady mají alokaci okolo 90% všech prostředků, které jdou do OPPI. Takže je to podstatná část projektu. Možná bych se vás tedy zase zkusila zeptat, jestli mi zareagujete na chat a to, v jakých programech žádáte, jaké jsou ty vaše dotační projekty, které realizujete a jaké programy vás na tomto webináři vlastně zajímají. Takže jestli mi na tohle to zareagujete, tak se pak můžu těmhle oblastem věnovat více. Rozvoj vidím od paní Jonášové. Dobře. Uvidíme, jestli někdo další se ozve. No, dobře, dále se podíváme na oblast, a vidím pan Náplava, rozvoj a ICT a strategické služby. Dobře, jenom tady upřesním, že o ICT a strategických službách se budeme dneska bavit pouze v tom rozměru, pokud se jedná o investiční projekt. ICT a strategické služby může mít také projekt neinvestiční, to znamená, že jsou výdaje v projektu na mzdové náklady. To nebude předmětem dnešního webináře, ale zítra bude mít kolegyně webinář na ICT a strategické služby, respektive na neinvestiční projekty, kde se této problematice bude dále věnovat. Já už jsem se tady dostala na další slide, ve kterým je popsán ten projektový cyklus, kterým prochází každý žadatel o dotaci, když realizuje projekt v OPPI. Na úvodu každého projektu je primárně tedy záměr společnosti nějaký projekt realizovat. Společnost má nějaký rozvojový potenciál a rozhodne se, že nějakým způsobem se chce rozvíjet a v ten moment je vhodné, když se identifikuje dotační titul, který tomuto rozvojovému záměru odpovídá. V další fázi se tedy podává registrační žádost. Během registrační žádosti se hodnotí ekonomické zdraví žadatele. Pokud tímhletím žadatel projde, má už půl práce za sebou, protože v registrační žádosti se dál hodnotí už jenom nějaký základní soulad s tím programem, do kterého registrační žádost podáváme. Pokud je registrační žádost schválená, následuje termín zhruba do 3 měsíců z pravidla, jsou programy, kde to je delší období, ale je to tedy období, do kdy se musí podávat plná žádost. Po podání plné žádosti se zase žádost kontroluje na CzechInvestu, hodnotí se tentokrát finanční realizovatelnost projektu, tedy to, jestli je projekt finančně reálný a realizovatelný, hodnotí se podnikatelský záměr, a vůbec tedy znova opět to, jestli je ten projekt v souladu s výzvou a s programem. Pokud je projekt schválen na straně CzechInvestu, jakože splňuje všechny tyto podmínky, je postoupen externím hodnotitelům, což jsou zpravidla dva nezávislí externí hodnotitelé, kteří vyhodnotí projekt z hlediska výběrových kritérií a udělí mu body. Pokud je projekt těmito externími hodnotiteli doporučen ke schválení, jde do komise, kde se tedy rozhodne o přidělení, případně tedy nepřidělení dotace. Pokud je projekt tedy v hodnotitelské komisi schválen, je vydáno rozhodnutí o poskytnutí dotace a podmínky poskytnutí dotace, které je třeba, aby žadatel podepsal. Nyní už se dostáváme do té fáze realizační, o které se budeme bavit v tomhletom projektovém cyklu. A ta sebou nese z hlediska administrace projektu, především podávání žádostí o platbu, které mohou být buď etapové nebo až po ukončení projektu.
souvislosti s realizací projektu je potřeba také podávat monitorovací zprávy, které se podávají každého půl roku, plus se podávají monitorovací zprávy s každou žádostí o platbu. Monitorovací zprávy se podávají i po ukončení projektu po dobu 3 až 5 let. Během realizace projektu mohou přijít kontroly, které projekt budou revidovat, jestli splňuje všechny náležitosti tak, jak má. Ty kontroly mohou přicházet jednak ze strany CzechInvestu, ministerstva, nebo většinou až následně po ukončení projektu ze strany finančního úřadu. Jsou ještě další orgány, které kontrolují realizaci projektu, ale to jsou spíš výjimečné případy. Ukončení projektu znamená, že je projekt zdárně ukončen, jsou splněny závazné ukazatele, ke kterým se každý žadatel zaváže při podávání plné žádosti. A od ukončení projektu běží ještě období udržitelnosti, které je pro malé a střední podniky 3 roky, pro velké podniky 5 let. A po tuto dobu musí být plněny některé požadavky poskytovatele dotace. A během této doby mohou opět přijít nějaké kontrolní subjekty. Mám tady další otázky, jestli budete, v jakém programu žádáte o dotaci, na to jsem se už ptala. Zeptala bych se, co jsou vaše největší problémy, s čím se nejvíc potýkáte při realizaci projektu a s čím bych vám tady mohla poradit a pomoci. Tak nejprve se budu věnovat nějakému shrnutí základních požadavků, které s realizací projektu souvisí a na které je třeba myslet. První bod, který tady máme, říká, že by každý projekt měl mít realistické parametry už na začátku. Jde o to, aby se závazné ukazatele nastavily tak, jak jsou reálné jejich plnění. To je například v případě ICT a strategických služeb počet pracovníků, kteří budou přijati v rámci toho projektu. To může být velmi problematické, pokud se ten ukazatel nenastaví reálně a společnost v průběhu zjistí, že není schopná takové velké množství pracovníků přijmout. Pak by to v nejhorším případě spělo k tomu, že nebude splněn závazný ukazatel a tím pádem, pokud byla vyplacena nějaká dotace, muselo by dojít k jejímu vrácení. Tohle to je potřeba mít na paměti už před podáním žádosti o dotaci. Další bod mluví o tom, že by projekt neměl být realizován jenom kvůli tomu, že získáte dotaci, ale hlavně a především kvůli vašim potřebám, kvůli potřebám společnosti a teprve na ty potřeby společnosti využít ty prostředky z Evropské unie. Vždycky je takový projekt realističtější a je reálné jeho ukončení tak, jak byl předpokládán. Je potřeba věnovat celému projektu velkou pozornost a zahrnout ho do vnitrofiremních procesů. Tím je na mysli třeba to, pokud vy v rámci projektu přijímáte faktury od dodavatelů, tak je třeba určit například pro účetní, jaké faktury jsou na realizaci projektu a jaké faktury má účetní evidovat na středisku nebo analyticky pro projekt. Jde o to, aby se propojily všechny subjekty, které s těmi projektovými materiály přichází do styku a aby měli všichni informace o tom, jak s čím v jakou chvíli naložit. S tím souvisí i řádné administrování projektu. Tím je na mysli, že vy musíte vlastně veškeré dokumenty projektu archivovat a to dokonce po dobu 10 let od ukončení projektu, což může být nějaký rok 2024, 2025, záleží na typu projektu. A tam už vlastně z hlediska jiných, například účetních předpisů, vy takovouhle povinnost archivovat nemáte. Takže na tohle to je potřeba dbát už od začátku a zajistit si takovou evidenci dokumentů, která zajistí, aby nedošlo k tomu, že některé dokumenty budou zlikvidovány dříve. Dalším bodem je včasné řešení problémů a změn projektu. Jakmile dochází k nějakým změnám v projektu, které mají vliv na rozpočet, změny, které mají vliv na závazný ukazatel, ale také třeba to, co je pořizováno za prostředky z dotace.
Vy můžete v podnikatelském záměru naplánovat pořízení nějaké konkrétní technologie, ale v průběhu realizace zjistíte, že ta technologie třeba už je zastaralá. A když jste ten projekt plánovali, tak nebyly ještě informace na trhu o tom, že je něco nového, ale v tuto chvíli by vám něco nového vyhovovalo lépe. V takovém momentě je možné udělat změnové řízení, nechat si změnu schválit poskytovatelem dotace a je všechno bez problémů, potom bude dotace proplacena na tenhle ten pozměněný stroj třeba. V případě, že by se ta změna dopředu neřešila, u žádosti o platbu bude zjištěno, že byl dodán jiný stroj, než měl být dodán a je možné, že by takovéhle výdaje byly považovány rovnou za nezpůsobilé, tím pádem by došlo ke krácení a dotace by nebyla proplacena. Dalším bodem máme, že je potřeba realizovat projekt v souladu s podmínkami poskytnutí dotace, schváleným záměrem a cíli projektu. To sebou nese kromě znalosti podmínek poskytnutí dotace také znalost všech pokynů a metodik. Co se týká podmínek, tak ta vás zavazují k nejzákladnějším povinnostem, které je třeba plnit. A kromě toho podmínky odkazují na další metodiky, kterými se musíte řídit. To jsou například pravidla pro výběr dodavatelů, která jsou rozhodující pro realizaci výběrových řízení v projektu. Dalším důležitým dokumentem jsou pravidla způsobilosti výdajů, která jednak obecně stanovují specifika způsobilých výdajů a jednak jsou i pravidla způsobilosti výdajů pro jednotlivé dotační programy, kde je specifikováno, co v kterém dotačním programu je a není způsobilý výdaj. Dále se musíte řídit pravidly pro publicitu, která stanovují, jakým způsobem máte zajistit informaci o spolufinancování z Evropské unie ve vašem projektu. A nakonec jsou to pravidla pro etapizaci, která říkají, jakým způsobem se může projekt členit do etap a jak ty etapy mají vypadat. Kromě těch metodik, které jsou pro vás závazné, existují ještě nejrůznější návody a příručky, které vám napomáhají například při přípravě žádosti o platbu nebo i v úvodu s přípravou registrační a plné žádosti. Všechny tyhle dokumenty jsou k dohledání na stránkách CzechInvestu a Ministerstva průmyslu a obchodu. Pro vás je v tomhletom důležitá informace, co se týká těch metodik, že pro vás je vždycky platná ta metodika, která je aktuální v době vydání vašich podmínek poskytnutí dotace. Vždycky v podmínkách poskytnutí dotace máte na konci informaci o tom, které ty dokumenty jsou pro vás závazné a mají u sebe číslo jednací a datum jejich poslední aktualizace, nebo datum aktualizace, která je pro vás platná. Podle tohoto určení vy si můžete ty metodiky dohledat na stránkách Ministerstva průmyslu a obchodu, kde jsou v oddělení společné přílohy dotačních programů tyhle ty metodiky uvedeny i jejich historické verze. Všechny ty metodiky se poměrně často mění, takže je opravdu třeba se zabývat tou verzí, která je pro vás platná, protože jakmile byste třeba v případě pravidel pro výběr dodavatelů postupovali podle jiné verze, může tam už dojít k nějakému pochybení a mohlo by dojít i k udělení sankce za výběrové řízení, protože byste se neřídili těmi pravidly, které jsou pro vás závazné. Další povinnosti, které zde máme uvedeny, je povinnost překládat monitorovací zprávy. To už jsem trošku zmínila. Jde o to, že každého půl roku se podává monitorovací zpráva průběžná, která vždycky monitoruje to uběhlé pololetí a uvádí se v ní informace o tom, co se realizovalo, jaké věcné plnění se stalo a jaké výdaje byly v tomto období realizovány. Dále musíte podávat žádosti o platbu, a to vždycky podle toho, kolik jich máte naplánováno v rozpočtu a v harmonogramu. Pokud vy máte naplánováno
více žádostí o platbu, je možné ty žádosti o platbu podávat průběžně. Nemusíte se řídit tím, že máte třeba do 30.10. podat žádost o platbu, nemusíte ji podávat hned ten moment, můžete ji podat dříve i později. Vlastně ten dílčí harmonogram projektu není tak závazný, jako je ale datum ukončení projektu. Do tohoto data opravdu musí být projekt realizován, musí být splněny všechny závazné ukazatele, musí být vyfakturovány všechny dodávky od dodavatelů, a vlastně i majetek musí být zařazen do užívání. Takže žádost o platbu se podává v momentě, kdy jsou realizovány výdaje té dané etapy a dá se k tomu přistupovat z toho věcného hlediska. Není potřeba ty dílčí žádosti o platbu dodržovat z hlediska časového. Na co musíte být v průběhu projektu připraveni, jsou kontroly na místě. Ty přicházejí nejčastěji v souvislosti s podáním žádosti o platbu a to vždycky záleží na tom, jestli projekt má jednu nebo více etap. Pokud je jednoetapový, přichází tedy kontrola rovnou. Pokud má více etap, je pravidlem, že kontrola přichází spíše až v těch koncových etapách, aby viděli, že už něco je zrealizováno, aby měli vlastně něco kontrolovat. Výběr dodavatele je problematika sama o sobě. Určitě byste se setkali i od nás s webináři, které na tohleto téma probíhají. Například včera jeden webinář probíhal. Pravidla pro výběr dodavatelů platí pro uchazeče, kteří mají dotaci do 50%. Pokud máte dotaci větší než 50%, už jste vázáni zákonem o veřejných zakázkách a musíte postupovat tedy podle zákona. Tahle ta problematika je sama o sobě poměrně komplikovaná, takže pokud byste k tomu něco potřebovali vědět více, tak vás odkážu na moje kolegy, kteří by vám v tom poradili lépe. Povinná publicita. Vy musíte dodržovat pravidla pro publicitu, která jasně stanoví, pro jaký typ projektu je jaká konkrétní publicita platná. V případě programů, jako je rozvoj, se většinou týká publicita nalepení samolepky na pořízené technologie. V případě, pokud by byly součástí projektu také stavební práce, už vyplývá povinnost umístit minimálně pamětní desku na budovu. V případě, že by byla dotace větší než 500 000 eur, což je nějakých zhruba 14 milionů korun, tak tam je publicita ještě přísnější a musí být v průběhu realizace stavby umístěn billboard. Ale pokud se jedná o takové ty jednodušší projekty, kde jsou pořizovány jenom technologie, tak stačí umístit nějaký ten plakát nebo samolepku na dotčené pořízené stroje. Dodržení závazných ukazatelů je rozhodující pro vyplacení dotace, respektive v té poslední fázi, poslední žádosti o platbu. V případě programů jako rozvoj máme ten závazný ukazatel poměrně jednoduchý, je to počet pořízených technologií, které jsou předmětem dotace. Takže pokud žádáme o platbu na danou technologii, tak je asi už zřejmé, že byl závazný ukazatel splněn. Programu ICT a strategické služby jsou závazné ukazatele, záleží, ale většinou dva. Je to tedy jednak počet pracovních míst na projektu a jednak investice do majetku. To se potom jejich výše odvíjí od toho, jestli žádá malý, střední nebo velký podnik, ale jde v zásadě o tyto závazné ukazatele. Pak jsou programy typu inovace, které mají složitější způsob prokazování závazného ukazatele. Závazným ukazatelem tam totiž bývá uvedení výrobků na trh. Tam pak se musí dodávat různé statistiky prodeje těch výrobků nebo protokoly o tom, že ten vyráběný výrobek je totožný s prototypem, který byl na začátku toho projektu. V programech třeba typu nemovitosti je závazným ukazatelem podlahová plocha, která je vybudovaná po realizaci projektu, takže tam je její dokládání také poměrně jednoduché. Já tady vidím dotaz od pana Náplavy. Dodržení závazných ukazatelů monitorovacích indikátorů. Pokud by byl v rámci plné žádosti schválen určitý počet technologií, je možné v realizační fázi nakoupit a fakturovat menší počet?
Obecně splnění závazného ukazatele musí být dodrženo. Podmínky poskytnutí dotace umožňují snížení závazného ukazatele maximálně o 10 %. Takže v tomhle případě by šlo snížit pořízené technologie jenom v případě, že byste závazný ukazatel měli 10 a snížili byste je na 9. Takže není úplně běžně možné, aby se snížil závazný ukazatel u pořízených technologií. Pokud jich máte 4-5, tak tam vlastně není prostor, kam snižovat o těch 10 %. Máme ale případy, kdy se snižoval závazný ukazatel třeba i z 2 na 1, ale to bylo v takových případech, kdy došlo vlastně, předpokládalo se pořízení 2 technologií, ale ve finále existovala technologie, která byla schopna zajistit obě dvě funkce těch původních 2 technologií, takže v tomhle případě dovolili snížení závazného ukazatele, ačkoliv to bylo vlastně více než o 10 %. Tohle to bylo ale v projektu, kde se tohle to řešilo už na jeho začátku a všechno se to předem důkladně komunikovalo s tím projektovým manažerem na CzechInvestu a nakonec došlo ke schválení. Kdyby se na podobnou věc přišlo na konci realizace projektu, tak se obávám, že by přístup těch projektových manažerů na CzechInvestu nebyl tak vstřícný. Takže ano, i takovéhle změny jsou teoreticky možné, ale všechny změny je potřeba předem důkladně komunikovat s CzechInvestem, případně s ministerstvem, pokud je to komplikovanější záležitost, a nechat si nějakým způsobem od nich poradit a schválit vámi navržený postup. Takže to máme k závazným ukazatelům. Dodržení harmonogramu. Harmonogram, jak jsem už zmínila, musí být dodržen jenom v té konečné fázi. Projekt musí být ukončen tím datem, které plánujete v žádosti o dotaci. Pokud by došlo k tomu, že byste tušili, že tenhle ten termín nestihnete, je možné opět předem, vždycky předem, tohleto zkonzultovat s projektovým manažerem a zažádat o změnové řízení, ve kterém může být harmonogram prodloužen. Tohle to rozhodnutí je vždycky ve finále na poskytovateli dotace, takže nedá se úplně předjímat, ale ze zkušeností víme, že k tomu prodloužení harmonogramu bývají svolní. Takže to je ukončení projektu. Potom, pokud máte naplánována data ukončení těch jednotlivých etap, to jsem zmiňovala, že není potřeba dodržet. Jednotlivé etapy se mohou i dokonce překrývat, mohou běžet současně, může běžet i, řekněme, druhá etapa před první. Vlastně není důležité, jak ten skutečný harmonogram těch jednotlivých etap bude. V žádosti o platbu se potom uvádí skutečné datum ukončení té dané etapy a tím se vlastně aktualizuje ten plánovaný harmonogram. Analytické účetnictví, k tomu jste zavázáni podmínkám poskytnutí dotace, že veškeré výdaje a příjmy, které se budou realizovat v souvislosti s projektem, budou účtovány analyticky, případně je tam možnost účtovat to na středisko a potom jde vlastně o to, abyste vy jakékoliv kontrole, která přijde k vám kvůli projektu, mohli okamžitě z účetnictví vyjet všechno, co s tím projektem souvisí, aby si oni mohli odkontrolovat, co je potřeba. V souvislosti s tím je potřeba, jak jsem už zmínila, dávat účetním dostatečné informace o tom, co s projektem souvisí a co ne, aby oni měli ty dostatečné informace k zaúčtování na projekt. Co se týká udržitelnosti projektu, tak v tomto období vy jste vázáni například tím, že musíte zachovat podnikatelskou činnost, která souvisí s projektem po toto období a zejména zachovat majetek pořízený z dotace v regionu. Takže i po ukončení projektu máte určité povinnosti, které je třeba dodržovat a tohleto je dobré mít na paměti už od začátku. Tady uvádím, co jsou tak asi nejdůležitější rizika, která při realizaci projektu vznikají. Je to jednak nezpůsobilost výdajů. Vy můžete plánovat pořízení nějakých dodávek, ale ve finále třeba v žádosti o platbu vám budou zkráceny, aniž byste vlastně o tom měli předem tušení. Nezpůsobilost výdajů může být dána různými faktory. K tomu se dostanu vlastně na dalším slajdu, ale
Obecně tam bývá zejména problém v tom, že není pořízena dodávka, která byla plánována, která byla předem žádosti o poskytnutí dotace schválena, nebo obecně nejde o výdaj, který by byl považován za způsobilý. Dalším problémem je nesprávné přizazení rozpočtových položek v žádosti o platbu a to může mít také vliv na finální nespůsobilost výdajů. Vy můžete mezi rozpočtovými položkami v projektu přesouvat, to znamená, pokud by ve finále třeba dodávka stroje byla za vyšší cenu, než se původně předpokládalo, a naopak třeba projektová dokumentace pro stavbu byla ve finále levnější, než jste předpokládali, tak vy můžete do způsobilých výdajů zařadit tu navýšenou cenu za dodávku stroje, ale maximálně do výše 120% toho původního rozpočtu na tuto položku. Takže pokud měl být stroj za 1 000 000, vy můžete v žádosti o platbu uvést stroj v hodnotě 1 200 000. To je možné, ale problém nastává v tom momentě, pokud vy třeba omylem zařadíte nějaký software, který souvisí s dodávkou stroje a zařadíte ho do rozpočtové položky software. Ve finále by se zjistilo třeba až při kontrole finančního úřadu, že software měl být správně zaúčtován s tou dodávkou stroje, ale vy ho máte zvlášť. A tím pádem i v žádosti o platbu nárokujete rozpočtovou položku software, která ale měla být rozpočtovou položkou ostatní stroje a zařízení. A v takových případech finanční úřad žádá vrácení té dotace zpět za takovouhle vlastně možná trochu i administrativní chybu. Takže na tohle to je potřeba dbát už při žádosti o platbu a opravdu rozpočtové položky zhodnotit správně a zařadit je správně, protože to může být negativní vliv tedy potom na vrácení proplacené dotace. Během realizace mohou vznikat i administrativní chyby, které mohou mít bohužel až i někdy fatální důsledky. Pokud dojde třeba k chybnému uvedení data podpisu smlouvy, může to mít i velmi špatný důsledek v tom, pokud by třeba smlouva byla datována vlastně ne úplně v logické návaznosti na ty ostatní doklady. To je například administrativní chyba tohleto, která může vzniknout. Problém může být také v nesouladu doložených dokumentů, tím jsou na mysli právě také třeba datové nesoulady, že faktura třeba nenavazuje časově na datum podpisu smlouvy, že třeba faktura existuje už před podpisem smlouvy, což není úplně běžné, řekněme, a už je z toho zřejmě nějaký nesoulad. Nesplnění pravidel pro výběrová řízení má také za následek to, že může být udělena sankce a jsou tedy kráceny způsobilé výdaje, potažmo dotace. Takže na výběrová řízení je třeba dávat velký důraz. V případě nesplnění závazného ukazatele to bohužel plyne k úplnému odebrání dotace, protože to je povinnost podmínek, která je rozhodující. Zde je ještě zmiňovaná oblast toho, že pokud nárokované výdaje v žádosti o platbu neodpovídají výdajům, které jsou popsané v plné žádosti a v podnikatelském záměru, může dojít k tomu, že tyto výdaje nebudou uznány za způsobilé. Řešení toho je konzultovat situaci předem s projektovým manažerem a nechat si udělat třeba změnové řízení. Vidím tady další dotaz. Pokud máme v plné žádosti 9 strojů na jedné rozpočtové položce, je nutné také nahlašovat přesuny finančních částek, které jsou pouze v podnikatelském plánu? Aha, jo, takže rozumím. Vy se ptáte na to, pokud tedy máte v podnikatelském záměru, že bude pořízen x různých strojů, z čehož třeba jeden obráběcí stroj, jeden, nevím, nějaké další technologie, tak pokud by došlo, takže k přesunu pouze v finančních částech, nikoli, že by došlo k rozhodnutí, že nebude pořízen třeba tenhle konkrétní stroj. Pokud dochází k přesunu jenom těch finančních částek, tedy mezi jednotlivými
položkami v podnikatelském záměru, není třeba kvůli tomu dělat změnové řízení. Zpravidla totiž bývá v podnikatelském záměru u těch jednotlivých položek uveden pouze cenový odhad. A tak se k tomu i přistupuje. V podnikatelském plánu jsou ceny strojů v plné žádosti souhrn položek za všechny technologie. Takže vychází se z toho, že v podnikatelském záměru je odhad těch cen. Takže ve finále potom může dojít k tomu, že jeden stroj je dražší a druhý levnější. Vy jste vždycky limitováni tím, co je ten celkový rozpočet, ale ne tím, co jsou ty jednotlivé položky. Vy jste limitováni jenom tím věcným plněním v podnikatelském záměru. Takže ten typ stroje, ty parametry toho stroje, které tam uvedete, ty musíte dodržet, ale částky nikoli. Tak nyní se vracím k té způsobilosti výdajů. Pro to, jestli jsou výdaje způsobilé, je rozhodující jednak časové hledisko. Tam je důležité, aby všechny výdaje byly realizovány v období mezi schválením registrační žádosti, což je tedy datum přijatelnosti projektu, a před ukončením projektu. Tady je taková drobná výjimka, protože po ukončení projektu je možné, aby došlo k posledním úhradám. Faktura musí být vydána, nebo zdanitelné plnění faktury musí být před ukončením projektu, ale k jejímu zaplacení může dojít i po tom plánovaném datu ukončení. To je taková poměrně výhoda v některých případech, když to vypadá, že by se tedy ten čas nemusel stihnout. Časové hledisko má dále dopad na způsobilost výdajů z toho pohledu. Týká se to už spíše souvislosti s výběrovými řízeními, protože pokud se dodavatel ve smlouvě zaváže a je to výběrovým kritériem, že termín dodání daného stroje nebo dané stavby je do určitého data, a toto datum bylo vlastně soutěženo v tom výběrovém řízení, tak může dojít k tomu, že ten termín nebude stihnut. Potom je toto posuzováno jako nedodržení podmínek výběrového řízení a může být za to udělena i sankce. Takže i takováhle souvislost na způsobilost výdajů je, ne tedy jenom z hlediska toho projektu samotného, ale také z hlediska výběrového řízení. Věcné hledisko způsobilosti výdajů je dáno tedy z pravidly pro způsobilost výdajů, které jsou specifické pro jednotlivé programy. V těchto pravidlech se stanoví, co jsou a co nejsou způsobilé výdaje, a vždycky jsou stanoveny ty způsobilé výdaje, které mohou být v nějaké rozpočtové položce. Není to stanoveno úplným výčtem, ani to není možné vlastně. Takže v některých případech se přichází na to, co je a co není způsobilý výdaj až v průběhu realizace projektu. Takže pokud si něčím nejste jistí, je vhodné tohleto konzultovat zase s projektovým manažerem na CzechInvestu. Obecně nebývají způsobilým výdajem náklady na pořízení použitých strojů, ani náklady na leasing. Pořízení majetku aktivací není také možné. Pokud jste plátcem DPH, není ani DPH způsobilým výdajem. Dalšími nespůsobilými výdaji jsou splátky půjček a úvěrů, náklady na pojištění, úroky, bankovní poplatky, vlastně cokoliv, co jsou nějaké poplatky jednak státu nebo v souvislosti se zajištěním financí pro projekt. Pro způsobilost výdajů je nutné, aby byly v souladu se všemi pravidly poskytovatele dotace. To jsou ty už zmíněné pravidla pro výběr dodavatelů, pravidla způsobilosti výdajů. Vlastně i výzva sama daného programu stanovuje, co můžou být způsobilé výdaje, a toho je potřeba se držet. Problémem pro způsobilost může být, i pokud nejsou ty výdaje dostatečně zdokladovány. Například pokud by neexistoval doklad o úhradě, zde může být nahrazen nějakým třeba pokladním dokladem, pokud by byla platba v hotovosti. Ale pokud by neexistoval ten samotný účetní doklad nebo objednávka k němu, tak by
se nepovažovalo toto doložení za dostatečné a takový výdaj by nebyl uznán za způsobilý. Dostáváme se k jednotlivým dokladům, které se dokládají k žádosti o platbu a k jejím náležitostem. Je tedy potřeba, jak bylo zmíněno, aby bylo všecko, co se nárokuje v žádosti o platbu, dostatečně a transparentně zdokladováno. Proto se tedy tady vyjádřím blíže k jednotlivým těm dokumentům. Každá dodávka, která je předmětem projektu, musí být doložena smlouvou, případně objednávkou. Smlouva musí navazovat v případě, když je výběrové řízení, na to, co bylo ve výběrovém řízení nabídnuto uchazečem. A v těch uvedených bodech, které jsou výběrovými kritérii, musí naprosto souhlasit s nabídkou. To může být právě ten termín dodání, což tedy není a priori úplně vhodný parametr pro hodnocení ve výběrovém řízení. Tam se to týká spíše tedy ceny, nějaké parametry třeba toho dodávaného stroje, zařízení musí odpovídat tomu, co bylo v nabídce a stejně tak tomu pak musí odpovídat i skutečnost v době dodání. Dále se v žádosti o platbu kontroluje to, že tedy předmět smlouvy odpovídá tomu, co bylo definováno v tom podnikatelském záměru za tu konkrétní dodávku. Takže pokud je v podnikatelském záměru uvedeno, že bude dodán takový a takový stroj s takovými parametry, tohleto musí být zřejmé i ze smlouvy, že je tedy dodáván. Kromě toho musí být v každé smlouvě, která má předmět plnění v hodnotě větší než 500 000 korun, uvedeno ustanovení o tom, že je ten dodavatel ochotný podstoupit kontrolu v souvislosti s tím vaším projektem. Jsou případy, kdy se tedy tohleto ve smlouvě opomene, je ale možné to řešit nějakým dodatkem ke smlouvě, ačkoliv podle nových pravidel pro výběr dodavatelů tohleto může být považováno za nesplnění zase pravidel pro výběr dodavatelů. Takže pokud možno tohleto ustanovení už mít od začátku uvedeno ve smlouvě. Faktury, které se dokládají v žádosti o platbu, musí mít opět zajištěnou tu provázanost na smlouvy předmětem plněním, také na podnikatelský záměr. Zde uvádíme konkrétní obsah, co by na těch smlouvách mohlo být uvedeno. Je vhodné tam uvádět odkaz na tu původní smlouvu, takže fakturujeme vám na základě smlouvy ze dne toho a toho na dodávku toho a toho. A konkrétně tedy uvést, co je předmětem fakturace. Musí být ten předmět té fakturace poměrně dobře specifikován tak, aby bylo možné zase zhodnotit, jestli to odpovídá tomu, co bylo uvedeno v podnikatelském záměru. Doporučeno je tady také, abyste už na faktuře nechali uvést to, že jde o jakou vlastně rozpočtovou položku jde, tedy jestli jde o hardware nebo o software, případně další rozpočtové položky. Na faktury potom navazují úhrady. Ty úhrady by měly odpovídat samozřejmě variabilním symbolem faktuře, částka má odpovídat a musí odpovídat i ten účet, na který je platba odesílána. Je možné, že některá z těch záležitostí nebude úplně dodržená, může dojít k překlepu ve variabilním symbolu nebo k jiným jaksi neschodám. Potom je nutné vystavit čestné prohlášení toho dodavatele o tom, že ta úhrada byla provedena tak, jak měla. Doporučujeme také, aby každá faktura měla svoji vlastní úhradu. V případě, že by totiž byla jedna úhrada pro více faktur, ty faktury by vůbec nemusely mít co dělat s tím dotačním projektem, ale Czech Invest by si je vyžádal ke kontrole a už by tam zase mohlo dojít k té problematice, že by třeba nějaká zakázka dohromady ty faktury by překročily 500 000 korun a mohlo by se k tomu přistupovat jako k jedné zakázce, tedy že mělo být na dodávku provedeno výběrové řízení. Takže i takováhle záležitost může odhalit jiné problémy.
Potom, když se dokládají bankovní výpisy na Czech Invest, tak je vhodné, pokud je to seznam těch jednotlivých položek, označit, která ta platba je ta, která dokládá tu konkrétní fakturu. Je možné i v případě, kdybyste chtěli začernit vlastně ty ostatní platby, aby nebyly vidět. Zase na smlouvu a fakturu musí navázovat předávací protokol. Předávací protokoly jsou povinnou přílohou těch žádostí o platbu, ačkoliv by třeba z vaší zkušenosti nebyly potřeba dodávat, ale z hlediska toho dotačního projektu potřeba dodávat jsou. Takže předávací protokoly vystavovat ke každému plnění. Na tom předávacím protokolu je zase vhodné, pokud je dostatečně podrobně specifikován ten předmět plnění, tedy co je dodáno, pak samozřejmě data musí nějakým způsobem navazovat na všechno ostatní. Takže na předávacím protokolu se uvádí předmět dodávky, datum předání a podpisy zástupců obou stran. Zde máme souhrn toho, co všechno se předkládá k žádosti o platbu. Je to smlouva o bankovním účtu, to je ten účet, na který následně bude zaslána dotace. Případně ještě by mohla být požadována smlouva o bankovním účtu v případě, že by doklady o úhradě, tedy bankovní výpisy, nebyly dostatečně průkazné v tom smyslu, že by nebylo zřejmé, že ten účet je vaší společnosti. Takže potom se může stát, že chce poskytovatel dotace i smlouvu o bankovním účtu na ty účty, ze kterých třeba odchází platba, ale jsou to jiné účty. Dále se dokládají tedy účetní doklady a doklady o úhradě, objednávky, smlouvy, včetně nedílných příloh. Takže pokud je třeba v příloze smlouvy až specifikován předmět plnění podrobně, tak určitě dokládat i ten. Pokud vzniknou nějaké dodatky ke smlouvě, je třeba je také k žádosti o platbu dodat. Soupisy dodávek, pokud jsou uvedeny na faktuře, tím jsou na mysli nějaké třeba soupisy provedených prací v případě stavebních prací, protože tam většinou faktura odkazuje tedy na podrobný rozpočet, položkový rozpočet z provedených prací, které byly realizovány. Povinnou přílohou jsou tedy také ty předávací protokoly a dále karty majetku. Karta majetku se dokládá tedy v momentě, až kdy vy tu dodávku zařadíte do majetku, což nemusí úplně souhlasit s těmi jednotlivými etapami. Nicméně Czech Invest si vyžádává i karty majetku v případě, že by třeba mohlo docházet k nějakému pozdějšímu zařazení. Takže je lepší dodávat doklady do žádosti o platbu na proplacení v momentě, kdy vy už máte karty majetku. Zde se to ale netýká třeba stavebních nákladů, protože tam opravdu ta realizace těch výdajů je průběžná, takže v první etapě ještě zdaleka nebude žádná karta majetku, tak v tomhle případě se to akceptuje. Poslední žádosti o platbu se dokládá splnění závazných ukazatelů, což tedy zase se odvíjí program od programu. V případě programu ICT a strategické služby se dokládá splnění závazného ukazatele počtu pracovních míst tabulkou, která vlastně dokládá to, že došlo k nárůstu pracovních míst a dále nějakým soupisem investic, které byly realizovány kartami majetku těch investic, a fakturami a úhradovými doklady. V případě programu rozvoj, tam je to dokládání poměrně jednoduché, tam se to vlastně doloží samotnými fakturami, které se dokládají k žádosti o platbu a úhradami a kartami majetku. V případě tedy jiných programů, jako je třeba program nemovitosti například, se musí doložit splnění podlahové plochy nejlépe potvrzením od projektanta, že ta podlahová plocha odpovídá tomu, co bylo v projektové dokumentaci, případně projektovou dokumentací skutečného provedení stavu. Součástí žádosti o platbu je také fotodokumentace z realizace projektu. Zde je důležité zejména nafotit publicitu projektu, takže umístění těch štítků na technologiích. K technologiím se dodává fotodokumentace každého toho jednotlivého zařízení. V případě, že jsou předmětem projektu stavební práce, dokládá se navíc ještě kopie stavebního deníku, stačí jenom první tři stránky,
Jde o to, aby zkontrolovali vlastně zahájení prací. Dokládají se také soupisy provedených prací, tedy ke každé faktuře, protokoly o předání a převzetí stavby. Jo, kopie stavebního povolení a stavební deník. Tak. Takže první tři stránky stavebního deníku a stavební povolení a kolaudační souhlas, pokud už dojde k ukončení té stavby. Pokud je předmětem projektu nákup pozemků, je potřeba doložit výpis katastru nemovitostí a snímek katastrální mapy, aby se doložilo, že tedy novým vlastníkem už je žadatel. Dále taky v případě nákupu nemovitostí, ale i v případě nákupu nějakých výhradních práv, patentů, ochranných známek, se dokládá znalecký posudek soudního znalce, který stanoví cenu obvyklou. V případě, že by byla cena obvyklá ve znaleckém posudku nižší, než byla reálná kupní cena, došlo by ke snížení způsobilých výdajů na tu cenu stanovenou znaleckým posudkem. V poslední žádosti o platbu tedy se dokládá to splnění závazného ukazatele. Co se týká obsahové realizace projektu, tady opravdu ještě jednou zopakujeme, že to, co pořizujete v rámci projektu, musí odpovídat tomu, co bylo popsáno v podnikatelském záměru a zároveň to musí odpovídat tomu, co bylo poptáváno ve výběrovém řízení. Tahle ta kontrola křížová se provádí vlastně vždycky při každé žádosti o platbu. K harmonogramu jsme ji zmiňovali, že do ukončení projektu musí být projekt majetek pořízen a zařazen do užívání. Dokládá se to tedy fakturami, úhradami a kartami majetku. Důležité u investičních projektů je, aby všechny výdaje byly zařazeny do majetku jako odepisovatelná aktiva. Tady jsou případy výdajů, které vlastně nejsou způsobilými, protože se nezařazují do majetku, jako je třeba školení při pořizování nějakých technologií. Školení nestupuje do pořizovací ceny téhle technologie, takže školení nemůže být z tohoto důvodu způsobilým výdajem. Doporučení je také mít registrovanou provozovnu v tom místě, kde se realizuje projekt. Je to podmínka, která také vyplývá z podmínek poskytnutí dotace, takže toto bývá kontrolováno u žádosti o platbu, že tam, kde je projekt realizován, je registrovaná provozovna. To se netýká projektů, kde jsou předmětem třeba stavební náklady v případě výstavby nějakého objektu. Tam ještě provozovna nemusí být registrovaná až do momentu, tedy poslední žádosti o platbu, kdy už je provozovna, nebo kdy už je budova skoloudována a může tam být realizovaná, zaregistrovaná provozovna. Když to shrnu, tak pro eliminaci rizik v projektu je třeba znát všechna pravidla poskytovatele dotace. Tyto dokumenty je vhodné si nastudovat, ale i se k ním vracet a připomínat si, co všechno v nich je a mít to na paměti. Důležité je mít dobře zvládnutá výběrová řízení v souladu se všemi pravidly. A to výběrové řízení nekončí jenom tím, že se vybere dodavatel a podepíše smlouva, ale musí se dbát také, aby při realizaci všechny parametry, které byly ve výběrovém řízení nastaveny, byly dodrženy. Protože i to by mohlo vést případné sankci za výběrové řízení. Kvalitní projektová dokumentace je třeba si vést všechny dokumenty přehledně tak, abyste vy vždycky věděli, kam se podívat a odkud ty informace čerpat. Pro žádost o platbu je vhodné si založit vždycky každou složku zvlášť, kde budou faktury, úhrady, předávací protokoly i smlouvy o dílo. A v této podobě se pak podklady předají jak na CzechInvest, tak se potom i ukazují, když přijde nějaká kontrola realizace projektu. Kvalitní projektový management, tady vždycky doporučit, abyste měli ve firmě vymezenou jednu osobu, která bude vlastně takovou styčnou osobou pro všechny informace ohledně projektu a dále potom některé odpovědnosti předávat dál, třeba co se týká účetnictví, tak na účetního, co se týká
pořizování strojů a výběrových řízení, tak na nějaké oddělení obchodu, ale vždycky je důležité, aby tyto osoby spolu spolupracovaly a měly ty informace, které pro správnou realizaci potřebují. Důležité je také dodržovat termíny. Těmi důležitými termíny je zejména termín ukončení projektu, ale i termíny, které si nastavíte třeba ve smlouvách oddílu s dodavateli. A v případě, že by mělo dojít k jakýmkoliv změnám, tak tyhle ty změny řešte včas, konzultujte s projektovým manažerem na Czech Investu. Oni jsou, bych řekla, vstřícní a snaží se poradit, takže není potřeba se toho bát. Tímto bych vám chtěla poděkovat za pozornost a určitě vás vyzvu, jestli máte ještě nějaké další dotazy, na které byste chtěli odpovědět. Dobře, paní Valšinková, jestli už nemáte dotazy, tak ještě zkuste vyčkat, jestli třeba nějaký další účastníci budou mít dotazy, třeba vás to inspiruje na nějaký další dotaz. Dobře, pan Pavlačka má dotaz, že v zadávací dokumentaci požadují jako součást dodávky strojů CNC za školení obsluhy a údržby. To znamená, je to součástí a není to účtováno zvlášť. Máte na mysli, že za školení obsluhy je součástí dodávky toho stroje, to znamená, že za školení obsluhy, řekněme, je v ceně toho stroje. Jestli je to tak, tak potom je to v pořádku a je to způsobilým výdajem. Tam je problém, pokud za školení obsluhy je účtováno zvlášť, je to, má samostatnou cenu, tak potom by nevstupovalo do pořizovací ceny. Ale takhle je to v pořádku a je to způsobilým výdajem. Pokud to tedy nemá předem stanovenou cenu za to školení a je to součástí dodávky, součástí ceny. Není zač a jestli máte ještě nějaké další dotazy, tak jsem vám k dispozici. Jinak určitě, kdybyste cokoliv někdy potřebovali, můžete nás kontaktovat na telefonním čísle 800 190 163, kde můžeme nějaké základní záležitosti zkonzultovat. A pokud tedy nebudete mít další dotazy, tak já se s vámi pomalu rozloučím. Děkuji vám za účast na tomto webináři a budeme se těšit na vaši účast třeba na nějakých našich dalších webinářích.